V neděli 13. září od 14 hodin byla v rámci Evropského dne dědictví okrašlovacím spolkem v Bučovicích zpřístupněna židovská obřadní síň s přilehlým židovským hřbitovem v ulici Hájecká a kaple Žarošských za kostelem Nanebevzetí Panny Marie. Židovskou obřadní síní a hřbitovem provázel místostarosta Michal Crhák a kaplí paní Jana Vlachová, kteří podali odborný historický výklad. Tato akce byla celorepubliková. Dny evropského dědictví každoročně v měsíci září otevírají nejširší veřejnosti brány nejzajímavějších památek, budov, objektů a prostor, včetně těch, které jsou jinak z části nebo zcela nepřístupné. Jejich cílem je hledání cest ke kořenům naší evropské i světové civilizace. Proto jsou v rámci dnů pořádány nejrůznější doprovodné akce, přednášky, koncerty, městské slavnosti, ale i soutěže a další kulturní programy. Proto jednotlivé země nebo i města vyhlašují svá národní témata, jejichž prostřednictvím obracejí pozornost organizátorů i návštěvníků na různorodé fenomény přírodního a kulturního dědictví. Hledání identity jedince žijícího ve 21. století ve stále více se globalizujícím světě. To je to, čemu dny přispívají a proto se těší stále vzrůstající oblibě a většímu zájmu. Dny evropského dědictví jsou významnou celoevropskou kulturně poznávací, společenskou a výchovnou akcí.